Čau, vítám tě u nového videa a dneska nechci od tebe žádný like a odběr, ale chci pouze, abys dokoukal tohle video. A pokud nedokoukáš na jeden zátah, tak budu rád, kdyby ses k tomu vrátil. A tohle je moje utrpení, kdy musím dát 15 minut. Jinak to nevím, no. Je to velké utrpení, takže budu rád like a odběr, ale nemusíte ho dávat. Ale byl bych rád, kdybyste ho dali. A my se na to můžeme pustit. Hnedka tady začínáme v semifinále, kde mám úplně dobrý. Případně like a odběr. Ta low gravity je hrozná, kámo. Let's go. Jeden bomby, kámo. Už jsme v polovině. Už kámo vidím konec. Já vidím konec, takže... Ty mrtvo! Díky UFO, kámo. Tak to UFO. Mě zachránil Rage, ale už někdo vstřílel, tak to je dobrý. A musím taky vstřílet. Jsme na cílový rovince, jak se říká. To video je dlouhý. Kámo. Ale let's go, postupujeme do finále. 11. win, bychom je incoming. Ten 15. win, kámo, to bude trvat třeba půl hoďky. Tady můžeme jenom pospektátovat a to vás asi nebude zajímat. Takže to skipneme hnedka na film. Tak jo, už tady máme mapa, se nám točí a bude to Lava Land. To je docela dobrá mapa, takže měli bychom to hrát. Kámo, tak teď nevím, jak jsem absolutně přežil, ale teď si budeš prděl. Tak, tady to máš, debile. Týpek si zasloužil to, co dostal. Týpek si zasloužil to, co si měl zasloužit. OK, já vůbec jsem viděl, že jsme nevyhráli, ale možná... Musím to jako vydržet. Kámo, týpek. Jako co myslel, že nechám? Co nechám líbit? Ani hovínko, kámo. Jdeme na to, kámo. Jdeme na to. Ale bude dlouhý video. Tyvo! Tady bude, kámo, tady bude, očekávám hodně toxický video, takže se to dejte radši na sluchátka. Klidně si přineste kafe. Jo, přineste si kafe. A něco, protože kámo to bude. Teď dělám pár 2, jo, když nemáme. Takže ty vole. Kámo, děláš si? Au, kam? Tak to je rejček. To bude rejček strtet. Ne. Ne, nemůžu to stínu, tak kámo oficiálně mám nejvíce štěstí. To dělej. Díky. Tam došáhnu, ne? To je jasný. Já to možná dám, kámo, ještě.
Ne, nedám. What? What the hell? Dělej. To dám. To si děláš, pane. Já jsem pokusil ten poslední úplný štěstí nezkoukám. Jsem úplnej lakér, kámo. Úplnej wakel. Go, kámo. Go, bráško. Úplný hakel. Úplný wakel. Let's go! Pojď. Let's go. To je to hlavní. Počkat se sem, to je zkratka. Let's go. Hop. Ne. Let's go, kámo. Kámo, jsem totálně přemostím. Ty vole, dělaj! Píčená. To je strašný. Není. Jako mě se naučit čtyřvinu. Prohrál jsem v finále a rozbil jsem tablet. Takže plně. Jako jestli takhle to dopadne. Takhle dopadne záles. Asi budu strašně toxik. A budu rád, že dám aspoň jeden win. Prosím, už se točíš to tady půl minuty. Měl nějakou mapu, kterou umím. To si děláš pomalu. Co má za problém? Thank you. Thank you. Thank you. Fuck you. Thank you. Thank you. Thank you. Točí se. Kámo, takhle by to nikdy. To už bude. Let's go, mami. Let's go, mami. Já to udělám zítra. Zítra bude fresh. Skočím. Ne, nechci, fakt ne. Já ti říkám, že jsem nejlepší, že jsem nejlepší, já na světě.
to, kámo. Jak se vybustím? Ty jsi moc velký, bráv. Taky. Jako dvakrát jsem měl jako fakt štěstí. Já jsem tady! Takový způsob. Takový bůž. Nemůžeš sem! Jenže to je tak blbý. Co si děláš? Se zabiju, kámo. Nice. Kámo, teď to musím dát. To je ten. Já to dám, ale kámo, je tam hodně lidi. Budou nervy, kámo. To byl skem jako hovno. To bylo nějak jsem to dala. Rychle. Ty vole, teď jsem se jako zamodlil, teď jsem jako mě fakt. Ty vole. Někdy si můžu zareagovat na moje staré fotky. To bude fakt cringe. Hello! Hello, motherfucker. Hello, motherfucker. Hello, motherfucker. Motherfucker. Wow! Hello, motherfucker. Hello, mother. Hello, mother. Hello, motherfucker. Je to žužňák. Kámo, tak teď jsem měl štěstí z prdele. No ve finále. No ve finále. No ve finále. Jsme ve finále. Musím něco... Jo! Blokdej, zabiju se, blokdej, zabiju se, blokdej. Škámo. Let's fucking go. Let's go. No jako taky sneaky. Jsem sneaky, co? Tak, vy víte, že mám srdečko. Chci koukat na další, na ostatní. To bylo fakt rajíčka. Nechceš mi vidět, kámo, když jsem fakt jako rajíč. Když mám jako fakt rajíč, nechceš mi vidět, kámo. Pojď, kámo, pojď, to už mě rád. Teď bych mě rád. Čete, dělám jako kdybych streamovala. Ne. Ty vole. Tak teď jsem měl píči kliku, kámo. Ne, to neumím, kámo. Let's go, poprosím o život. Ne, znova ne, prosím, ne, já jsem to dal poprvé v životě. Tam to se mnou poprvé v životě. Ne, znova ne. Po třetí životě, protože jsem nejlepší hráč. Ne, počkej, vole, to byl skem. Ne, vole. Nejlepší hráč Block Dash, kámo, v Česku. V České republice nejlepší hráč Block Dash, kámo. Let's go. 15 minut nám
15 minut nám trval jeden skurvený vyjebaný vin. Jo. Ty vole. Ty vole, kamo, let's go. Ty vole. Let's go. Vole, 15 minut, jeden vin. No takhle spočítám, kdyby to takhle bylo dál, tak 5 vinů, 15, 30, 45. OK, tak tak to nebylo. Kudy? Ty hovna. To jsou hovna. Co se děje? Dobrý. Jestli znám mých fotky, tak to nemá videa. Znaj. Já nejsem moc aktivní, nejsem ani častá makáš, teď to bude poprvé, wow! A bude to strašný rage, wow! Let's go! Tak, jo. Pojď, pojď to domů, šneka, normálně jak šneka, vole. Tak pojď. Pla. Druhý kámo, tak týpek jede bomby. Týpek jede bomby jako já, co? Ne! Ty vole. Let's go, jsme druhý kámo, se provejme. Ještě ten týpek jako to je tam jenom to, já si bude říkat. Tak je zbytý. Tenhle týpek určitě postoupí. Tak týpek máš. Ten týpek se rozhodně nedá. Týpek nedá, dvě koko. OK, do 20 minut. My jsme dali 4. win. 5 minutách, nestane, 15 minut nám trvalo, u druhého vinu, tak si jdu jízat prdel a už. Ne, to nechci, ne. Nesnáším tohle ruku. Ne, to je fakt jako, vážně? Ty vole, to se nechám. Ne vole. Neskákejte sem, nemá to cenu. Není. Aha, tak tady. Let's go. Ty vole, jak to chodí, let's go. Ve finále. Se dobrý. A tam ten týpek, co dal? Neuvěřitelný speedrun. To je na speedrun, protože je černý. Černý jsou vždycky fakt jako na speeděný, prosím. Bylo kdež. Tak tady jsem výherce. Ahoj. Byl jsem vedle nejlepšího týpka na tomhle serveru. No, třeba by někdo vypadl. A zastavím se tady naprostřed. Typo. Díky. Tam mu zatím nikdo
vypadá. To je prdě. Jo, už to... Už mám takový pocit, že to vyhraju. To budu nejlepší rád. Okay. Ne, furt jenom jeden. To máte za problém, jestli to vypadnou na tom nejlepším serveru. Když jsem se napojil právě. Ještě prdne. Ne, já to vypínám, čau, nechci to hrát,